co jde tentokrát? Máme problém s vodou. Teda s potokem. No, s využíváním potoka. Potok? V čem je problém? Pane, nechtěj mě nechat vysrat. Cože to? Ten váš lokátor nenechá lidi ani vysrat. Panenko Maria, pomoz mi. Mistře lokátore, můžeš... Podal bys mi k tomu nějaký vysvětlení? Já vůbec nikomu nezakázal kálet. To ostatně ani dost dobře nejde. To teda jo. Jen jsem lidi požádal, aby vykonávali svoji potřebu dál po proudu. Nechcem tady přece pít špatnou vodu. Můžou z toho být nemoci. Co navrhuješ, mistře Martine? Nechat lidi kálet až aspoň 100 stop po proudu potoka od vesnice. Co? Tak daleko? Co když dostanu běhávku? Vždyť jsem po cestě poseru. Jaký nemoci? Bolení břicha, horkost a... To je ale hovadin. To dělají i v Praze, co jsem slyšel. Co jinýho bys tím... Je to o Praze pravda? Tedy v mnoha případech ano, ale často prostě není jiná možnost. Chudina ale opravdu vylívá splašky do ulice. Tak vidíš. Taky se říká, že jestli Turci někdy zaútočí na Prahu, tak je nezadrží hradby, ale ten smrad. Už jsem se rozhodl. Kálení bude povoleno pouze ve vzdálenosti 100 metrů od obce. Ale pane. Moudré rozhodnutí, Jindřichu. No, konečně zas máme povolený srát. Jdu říct ostatním, že už můžem k potoku. Bylo to pernejch pár dní. A to jste jako celý ty dny nebyli... Ne, nic mi neříkej. Já to nechci vědět.